Takže dobrý den, já se jmenuji Lucie Nipertová, jak tady všichni moc dobře vidíme. A povím vám něco o velmi takovém rychloprojektu, který vznikl, kdybych řekla jeden den, tak budu přehánět, a na téma, jak dostat vozíčkáře do skaly. A pracovalo nás na tom zhruba 8. Všichni navštěvujeme na fakultě architektury, což je taky důležitý říct, předmět Neviděné město pod vedením pana architekta Foretníka, v kterém se zabýváme primárně problematikou nevidomých a slabozrakých, ale tuto výzvu jsme přesto přijali a věnovali jsme se i těm vozíčkářům, a ne jenom ním, ale všem, kteří mají nějaké pohybové omezení. Byli jsme vlastně osloveni paní Antonovou z Ligy vozíčkářů, aby jsme to zpracovali, a poté jsme to včera přednášeli na té Peča Kuča a zároveň na takovém diskuzním bloku Přisedněte si. A tohle to už byl vlastně první nápad, co nás tak jakože napad. Třeba komentáře. No a potom nastává samozřejmě ten problém, jak toho vozíčkáře dostat zase nahoru. To se dozvíme za chviličku. Tak, mohli by to vyřešit třeba dva silní chlapíci. A ono to vypadá strašně srandovně, ale asi bohužel je nutno říct, že vozíčkáři mnohdy nemají jinou možnost a tady toho docela často využívají, že si nějaké typové bodyguardy přizvou, aby je dostali tam, kam potřebují. Ale určitě to není důstojné optimální řešení. Tady už je teda nějaký pudoris kina Skala, kde jsem se pokusila znázornit, že vlastně má dva vchody. Z Jakobského náměstí to je 34 schodů a z Moravského náměstí 12. Takže je celkem jasné, kudy by asi bylo nejlepší toho vozíčkáře sem vést. Kdyby to bylo z toho Moravského náměstí, tak v podstatě se dostane do úrovně, kde se bude moct docela na velké ploše pohybovat a dění na plátně sledovat z balkónu. Ti, co tam sedíte, tak můžete si to vlastně vypozorovat. Plus se dostane do kavárny, pohodlně k pokladně. Nahoře vlastně by se zrušením případným, který by nemusel být zase tak drahý, dali uvolnit asi další dvě místa, takže by na každé straně mohly být místa pro tři vozíčky, dohromady 6 míst, což není moc, ale aspoň něco. A dalším problémem, který tady samozřejmě z toho je, že je vidět, že WC je bohužel mimo bezbariérový rozsah, takže nás napadlo, že by se mohlo provizorně umístit suché z WC do takového kumbálu, který tam je vidět. A opravdu strašně provizorní řešení. No. Tady už vidíme teda vstupní prostor z Moravského náměstí, v kterým bych se měl odehrávat ten náš návrh. To schodiště je široké a je docela pěkně členěné, takže kdyby se jedna jeho část ničím zabránila, tak by to ničemu nevadilo. A samozřejmě, co asi napadne úplně každého i lajka, tak je posuvná plošina, jenomže zaprvé je to docela drahé řešení, stojí to zhruba 150 tisíc, řekněme. My jsme dostali limit tak zhruba 50 tisíc a za druhé by to ani nebylo příliš kreativní od nás přijít s takovým řešením. No a když teda jako odhlídneme od tady všech těchhle z těch věcí, jako jsou kladky a skluzavky a nebo ty zase prvoplánový jakože plošiny, tak už nám zbývá jenom taková jedna věc, která by se dala docela pěkně udělat, a to je rampa. Takže jsme se mrkli na normy. A v současné normě je uvedeno, že rampa pro vozíčkáře musí být ve sklonu 1:16, což vyžaduje délku zhruba 32 metrů, což je opravdu úplně nereálný tam nasoukat do toho prostoru. A tak jsme se koukli na trošku starší normu, která platila ještě před 3 roky, 1:12, a těch 24 metrů už se nám tam podařilo navinout. A jak znázorňuje tento půdorys. Kdyby se ten vozíčkář mohl pohodlně projet až pokladně a pokračovat, kam by rád. A mohlo by to být například z OSB desek,
to technické řešení nemáme bohužel fakt za toho půl dne jako dořešený, ale není to určitě nic jako nějak nereálného. A růžová barva proto, aby to nebylo úplně jednoučelový, aby to bylo dobře vidět, protože jsou mezi námi i slabozrací lidé a tak, aby do toho nikdo nevrazil. Jinak samozřejmě, jak uvidíme na dalším slajdu, tak ta rampa se vlastně stává bariérou pro zase chodící lidi. Tam jsou v podstatě dveře, takový ten tmavý otvor do skladu kavárny, tak kdyby tam někdo potřeboval, tak si kus té rampy může odsunout. A ta další část, co tam zavází ve směru pokladnám, tak ta by taky mohla být nějakým způsobem mobilní, zasouvací nebo odklápěcí nebo jakkoliv jinak, a aby prostě se tam dalo procházet. Samozřejmě, že tady ten celý projekt je naprosto nevyhovující veškerým normám a požární čině a úplně prostě všemu, nikdo by to nepovolil. A my jsme to ani nevnímali jako nějaké řešení trvalého rázu. Bylo to spíš jenom fakt takový nápad. Muselo by to tam asi jezdit nějaká cedula vstup na vlastní nebezpečí. A my jsme to vnímali tak, že prostě je docela škoda, že se sem ti vozíčkáři a pohybově omezení lidé nedostanou. A netýká se to jenom těch lidí na vozíku, ale třeba i seniorů nebo maminek s kočárkami, který se sem sice dostanou, ale už jim to dělá velké potíže. A Kino Skala nabízí i promítání pro tady tyto cílové skupiny. Takže si myslíme, že a doufáme, že časem vznikne čas a prostředky, aby mohlo vzniknout nějaké důstojné řešení tady tohoto problému. Děkuji za pozornost.